Skryto pod kůží. Cítil jsem se jako monstrum, kterým jsem i byl. Poslední výstřel značil konec boje a věděl jsem, že je konečně povšem. Skoro jako by to byly roky. Avšak ještě před týdnem bylo všechno normální. Tedy alespoň dostatečně normální. Franky! ozval se Kevin a šťouchl do mě ramenem. Sleduj! Velký byl přichází! Velký byl jsme říkali tlustšímu klukovi, který s námi chodil do třídy. Možná to zní, jako že jsme se mu posmívali kvůli jeho váze, ale dalo by se říct, že to byl přesný opak. Byl to fajn týpek a často jsme se spolu bavili, ale ta přezdívka k němu prostě patřila. Důvod k zájmu tak nebyl kvůli jeho velikosti, ale kvůli tomu, že jsme ho viděli poprvé po dvou týdnech. Rodiče nás k němu nechtěli ani pustit, při nějaká alergická reakce. Z toho, co jsme slyšeli, to nebylo moc dobrý. Byl podle všeho pořádně oteklej a vypadal jako prasklý rajče, tedy alespoň podle popisu jeho otce. Nikdo k němu nemohl, protože by jeho přecitlivělá kůže mohla od nás něco proníst do těla, takže by se jeho stav prý mohl zhoršit. Znělo to jako přehnaná blbost, ale co jsme mohli dělat? A tak jsme prostě čekali, až mu bude líp. Nečekali jsme ale, že bude z ničeho nic tak v pohodě, Kráčel do autobusu, jako by se nikdy nic nestalo. Na jeho kůži jsme neviděli ani náznak poškození nebo vyrážky, a tak jsme okamžitě naznačili, ať jde za náma. Nazdar brácho! Jak se skonečně dovalil? zeptal se Kevin a šťouchnul byla do břicha. Ten se jenom posadil na sedadlo přes uličku a odhodil batoh na zem. Jo, konečně mě máte zase tady. Chyběl jsem vám. Kevin se jenom usmál. Jasně, že z nám chyběl. Neměli jsme nikoho, kdo by nám dával na slunci stín? Byl se hlasitě zasmal a naklonil se blíže k nám. Ale lhal bych, kdybych řekl, že jste mi nechyběli. Byl to naprostej oprus. Pořád jsem jenom musel ležet a čumět do stropu. Nenechali mě si ani sednout k počítači. Byla to jenom alergie, neměl jsem ani horečku. Vypadal jsem jenom trochu tlustší, než jsem teď. Nic hroznýho. Možná se báli, že bys prosednul židli, Procedil jsem tiše, ale dost hlasitě na to, aby to byl slyšel. Ten se jenom zasmál a praštil mě silou do ramene. Proč nás vlastně k tobě nechtěli pustit? Dělali, jako bys měl umřít. Zeptal jsem se a byl mírně sklopl pohled. Jo, no... Mámu to fakt vzalo. Bála se, že je to něco vážného. Dostal jsem nějaký prášky, ale jinak doktor řekl, že jsem v pohodě, že to nejspíš byla nějaká alergická reakce, ale nevěděli, co přesně to je. Pak se to zhoršilo. Blbě se mi rejchalo a celkově to stálo za nic. Celou dobu jsem se škrábal, jako bych na sobě měl svědící prášek a postupně to prostě začalo odeznívat. No a jakmile jsem splasknul, nechali mě ještě pár dní doma a teď jsem tady. Nic zajímavého zatím vyloženě není. Není to přenosný, že ne? Zeptal jsem se, když domluvil. Napůl z legrace, ale napůl i z mírného strachu, že bychom vážně mohli skončit stejně. Doktor řekl, že ne, takže... Tak. To bylo uklidňující, ale na druhou stranu bylo vidět, že i Kevin trochu zneklidnil, když jsem tu možnost jenom zmínil. Věřili jsme ale tomu, že už je to dobrý a tak jsme se postupně uklidnili. Zbytek dne pak byl rutina jako vždycky hodina matematiky, hodina češtiny a tu na dalších nudných věcí, než jsme konečně měli padla. V tu chvíli už jsme věděli, že musíme něco podniknout. Parta byla zase pohromadě a tak jsme začali plánovat, co budeme dělat. Můžeme jít třeba na rozhlednu. Jo, na to ti z vysoka kašlu, já nahoru už nalezu. Po každý země máte srandu, když chci přestávku. Ok, fajn. Co třeba zajít na kafe? Nejsem moje máma, abych si šel sednout na odpolední kafíčko. O chce něco zajímavého. Můžeme třeba zajít za Georgem. Ten by to mohl trochu ozvláštnit. V tu chvíli bylo rozhodnuto. George byl o rok starší než my a byl takový ten stereotyp cool týpka. Měl vlastní motorku, jeho tatík byl v pohodě v podstatě se vším, co dělal a celkově dělal všechno možný, za co by mě moji rodiče okamžitě zabili. Ale jinak to byl pořád fajn kámoš, který byl pro každou srandu. Většinou sám tedy vymýšlel ty zajímavější věci a tak jsme se vydali za ním. Žilku s zaměstem na tátově farmě, takže jsme museli chytnout autobus a pak se brodit jejich polem, což byla ta nejrychlejší cesta od zastávky k němu domů. Když jsme tam došli, trochu potrhaní a omlácení od kukuřice, viděli jsme, jak sedí na verandě a tahá z cigarety. Jakmile nás viděl, postavil se a s podíveným výrazem zakřičel. No koukejme, co nám to vylezlo z pole. Sám velký byl je zpátky mezi živejma. Jo, nazdar, Georgi. Odvětil byl a v tu chvíli ho George chytnul pod krkem. Dost jemně na to, aby mu neublížil, ale dost rázně, aby ho srazil na kolena. Nejseš náhodou zombík, že ne? Necetím s tebe mrtvý maso, spíš slaninu, takže to by odpovídalo normálu. Byl se začal škubat a nakonec praštil George do břicha, přičemž ho stisk povolil. Nejsem chodící mrtvola, ty pitomče. A i kdybych byl, tak se bát nemusíš, stejně v hlavě nemáš mozek. George se zasmál a dovedl nás na verandu, kde nám nabídnul cigaretu, kterou jsme všichni odmítli. Po další debatě ohledně toho, co budeme dělat, George konečně přišel s nápadem. Hele, já přesně vím, co tohle znovu setkání potřebuje. Uděláme si vejlet na dračí kopec. Byl hlasitě polknul, když mu došlo, o čem George mluví. Dračí kopec bylo místo, kde jsme se poprvé všichni sešli jako parta po tom, co nám byl představil Georgie. Mělo pro nás sice sentimentální hodnotu, ale nebyla to zrovna pohodová vycházka. Vyškrábat se nahoru mohl trvat klidně i dvě hodiny, vzhledem k tomu, že tam nevedla žádná normální cesta. Nakonec jsme ale všichni souhlasili. Přeci jenom, tohle bylo velké shledání a tak jsme to museli trochu oslovit. Radost a nadšení nás ale přešly po prvních deseti minutách cesty, kdy nám do cesty začaly přicházet první kameny a nerovný terén, a naše kotníky začaly protestovat. Tahali jsme se nahoru snad dobrou hodinu, a to nepočítám přestávky, které byly častější, než jsme si chtěli přiznat. Když už jsme tam ale byli, cítili jsme se fajn. Zírali jsme kolem na lesy a město, které bylo matně vidět v dálce. Pamatujete si, jak jsme se tu sešli poprvé? Čučeli jsme na město a snažili se rozpoznat naše baráky a školu. Nebuď sentimentální. Teď jsme tady zase, tak co kdybyste zkusili spíš chvíli koukat na nebe? Takže si chceš lehnout? Jo, čteš mi myšlenky. Tak co byle? Jak to šlo? Zeptal se po chvíli George. No, no ale jo, šlo to. Prostě jsem jenom ležel a čekal. He. Čekal jsem nějaký zajímavější detail, jak tě kůže zrudla, všude byla krev a hnis. Vole, zmlkni, to je nechutný. Přerušil jsem ho, když se mi mírně zvedl žaludek. Nebuď citlivka, zasmál se George. Já nejsem citlivka, jenom protože se nepotřebuji bavit o nechutnostech, to ze mě nedělá citlivku. Bránil jsem se a mírně jsem zrudnul. Hele, ber to takhle. Když už si něčím takovým projdeš, tak máš o čem vyprávět. Jenomže tady pán Citlivka to nechce slyšet, aby se nepoblinkal. To mě naštvalo. Vstal jsem a ukázal na George. Aspoň nejsem na nechutný věci ujete jako ty. George tu chvíli taky vstal a vydal se ke mně. Štouchnul mě prstem do hrudníku a zakřičel. Já nejsem na nic ujetej, prostě mě to jenom zajímá. Tohle se nestává každý den, tak chci prostě slyšet, jaký to bylo. Ale mi to třeba slyšet nechcem, tak si o tom můžete pokecat, až budete o samotě. V tu chvíli nastala hádka. Šťouchali jsme do sebe, popichovali jsme se a postupně jsme se jednoduše začali urážet. V tu chvíli byl vstal a došel až k nám. Hej kluci, klidněte to. Nechte se. Snažil se postavit mezi nás, přerušit hádku, ale v tu chvíli se George naštval ještě víc. Uhni, tohle je mezi náma dvěma. Zakřičel a strčil do byla. Byl rychle zacouval a pokusil se udržet balans, ale bylo moc pozdě. Zakopl a s výkřikem začal padat. Nemohli jsme dělat nic víc, než jen sledovat, jak se kutálí dolů a pak s posledním výkřikem se ozval náraz, jak se jeho hlava zasekla o velký kámen. Spanikařili jsme. Vyběhli jsme za ním, ale nemohli jsme běžet moc rychle, abychom neskončili jako on. Jakmile jsme se dostali k němu dolů, všimli jsme si, kolik krve všude kolem je. Do hajzlu. Georgi, běž domů zavolat záchranku. George už se chystal běžet, když v tom s hlasitým zachraptěním sebou byl trhnul. Byle. Zbytek věty už jsem nedořekl, když jsem si všimnul, že bylo vyvisí do lůku z obličeje. Všichni jsme zbledli. Bylo kůže vysela jako kus gumy a tam, kde dříve býval jeho obličej, teď zela slizká chlupatá díra. Byl se rozhlédl kolem a pak si všiml, co se stalo. Zoufale se pokusil kůži natlačit zpět na své místo, ale bylo už pozdě. Viděli jste to. Vy... Vy jste to viděli. Oči stvoření zrudly a s hrozivým nelidským výkřikem se postavilo a odtrhl zbytek obličeje, který odhodilo na zem. V ten moment jsme utekli. Neviděl jsem, kam běželi ostatní, ale záleželo jenom na jednom. Abych se dostal co nejdál můžu. Už se začalo stmívat a nevěděl jsem, kam běžet. Musel jsem utíkat snad deset minut, než jsem se dostal až k lesu, kde jsem doufal, že ho třesu ačkoliv jsem ani nevěděl, jestli mě pro nás Chtěl jsem se jenom dostat co nejdál od té stvůry. Když jsem doběhl do lesa, připlácl jsem se ke stromu a opatrně se podíval, jestli to monstrum bylo za mnou. Zdálo se, že ne, ale nemohl jsem si být jistý. Chtěl jsem v tu chvíli jenom zmizet. Krčil jsem se za stromem a pak jsem uslyšel přibližující se kroky. Rychlé kroky, které utíkaly směrem ke mně. Přemýšlel jsem, jestli zůstat skrytý nebo utíkat dál, ale stál jsem jenom přibitý k zemi. Nemohl jsem se ani pohnout. Kroky byly blíž a blíž a nakonec zastavili těsně vedle mě. Měl jsem zavřené oči a čekal jsem na útok. Ale ten nepřišel. Jenom jsem cítil, jak mě něco chytilo za ruku. Franky, co děláš ty, pitomče? Musíme utíkat, on běží za mnou. Když jsem otevřel oči, došlo mi, že to je Kevin. Nejspíše měl stejný nápad se schovat v lese a teď tu stvůru přitáhl i na mě. Nebyl ale čas nad tím přemýšlet. Sebral jsem se a utíkali jsme tentokrát spolu. Věděli jsme, že v případě útoku budeme mít aspoň větší šanci na přežití. Zaběhli jsme ještě hlouběji do lesa a najednou jsem zahlédl, jak se něco pohnulo. Byl rychlejší než my. Již plně odhalené, bez náznaku lidské kůže před námi stálo to stvoření. Viděli jste mě. Proč? Proč to muselo takhle dopadnout? Oba jsme zakřičeli. Stvoření se přiblížilo a my jsme znovu začali utíkat, tentokrát směrem ven z lesa. Zdálo se, že nemáme šanci, ale nakonec jsme se dostali ven. Vyběhli jsme na louku a stvoření nám bylo v patách. Hrálo se s námi. Docházely mi síly. Cítil jsem, že nemám šanci utéct. A pak mě to chytilo za ruku. Se škubnutím jsem se zarazil na místě a padl jsem na zem. Tohle se nikdy nemělo stát. Zavřel jsem oči a čekal náraz. Čekal jsem, až drápy ukončí můj život. Čekal jsem, až bude povšem. Ale nedošlo k tomu. Místo toho se ozval výstřel. Monstrum s hrozivým výkřikem padlo na zem. Byl to George s revolverem v ruce, který se blížil od farmy zpátky k nám. Stvoření zavilo v bolestech a podívalo se na mě. On mě střelil. Do hajzlu bolí to. To strašně bolí. Kvílel byl. Pořád to byl byl. Pořád to byl on. Proč jste mě viděli bez kůže? Chtěl jsem být jenom normální dítě. Chtěl jsem být normální. Byl to pořád byl? Nehledě na to, co bylo pod tou falešnou kůží. Pořád to byl on. Náš kamarád. George se přiblížil rychleji, než jsem stihl cokoliv říct. Odstrčil mě stranou a namířil zbraň bylo v hlavě. Chtěl jsem zakřičet. Chtěl jsem něco říct, ale v ten moment jsem se nemohl ani hnout. Cítil jsem se jako monstrum, kterým jsem i byl. Poslední výstřel značil konec boje a věděl jsem, že je konečně po všem. Ale nebylo. Byl hlasitě vydechoval, zatímco George stále mířil těsně vedle jeho hlavy. George vystékali slzy po tvářích a odhodil zbraň do strany. Slyšel to. Na poslední moment slyšel Billův výkřik, který mu dal vědět, že je to pořád on. Že to je pořád jeho kamarádce, se kterým se znal tak dlouho. Ten stejný kamarádce, který měl tolik vzpomínek. Přikázal nám, ať jdeme domů. Agresivně na nás křičel, ať vypadneme. A my jsme šli. Na nic jsme se neptali. Odtáhl byla sám domů. Dovezl ho v pytli od brambor rodičům. Nevěděl, co se mu stane. Netušil, jak budou jeho rodiče reagovat, jestli se ho nepokusí zbavit ale nechtěla, aby se jejich pomsta případně obrátila i na nás. Jenomže se mu nic nestalo. George přežil a stejně tak i byl. Po dvou týdnech, kdy jeho nová kůže dorostla zpátky, se s námi na posteli rozloučil, než se s rodiči odstěhovali. Byla už jsme nikdy nevěděli. A nikdy jsme nikomu neřekli, co se toho dne stalo.